Tady je Čestmír Strakatý, Vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuju za všechnu podporu na herohero.co lomeno Čestmír. V červnu je nově partnerem mého podcastu taky Ležák proud od Plzeňského prazdroje. Díky moc za podporu. Dnes je mým hostem Eva Burešová. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Eva Burešová je zpěvačka, je to herečka, je to maminka a je to hlavně šťastná ženská, řekla jste, vy sama o sobě. Jo. Pla, pl, platí to šťastná? No, platí určitě. Jaká byla ta? cesta k tomu štěstí, k té, k té šťastné ženě? Asi si uh, uvědomit, co je to štěstí. Že já si myslím, že spoustu lidí si myslí, že třeba štěstí je to, uh, já nevím, mít velkou kariéru, mít peníze a každý den sejtit pocit štěstí. A mně vlastně poměrně nedávno došlo, že to štěstí úplně v něčem jiném že to právě, že je o tom přiznat si, že ne každý den se člověk musí cítit šťastně, že musí cítit takový ten jako ten pocit toho štěstí a že je hezký to, že člověk má kde spát, že má co jíst, co pít, že má děti, že má prostě zdravou rodinu a to je asi to ten základ. Takže když jsem si to uvědomila, že není potřeba být šťastná, tak jsem začala být šťastná. <laughs> Takže jako připustit si, že vlastně jsou i zlý dny, ne, nebo, nebo horší dny. Že jsou i těžší dny, anebo že někdy prostě jsou dny, kdy je člověk smutný a nedokáže to ovlivnit, protože člověk nebo aspoň já třeba jsem to měla tak, že když jsem byla smutná, tak jsem se snažila pořád dělat něco, abych vypla ten smutek a začala cítit to štěstí. A vlastně ve chvíli, když jsem si řekla, ne, teď jsem prostě smutná a evidentně si to musím prožít, tak v tu chvíli vlastně se mi udělalo tak nějak jako líp. No. O připouštění si smutku. Ale jakýkoliv emocí. Jakýkoliv emocí. Ale je to proces, říkáte, až poslední dobou. Je to proces, no, ale pořád jsem ráda, že jsem na to přišla do svých třiceti, než kdyby mi bylo třeba 50, 60 a pak jako zjistit, co je štěstí, je vlastně možná i pozdě trošku. No ale vám je třicet 30 let? 30. Teď ne? Mm -hmm. tak, uh... Takže do třiceti <laughs> jsem to zvládla. <laughs> ale, ale bylo to těsně. <laughs> bylo to těsně. Váš, je to druhý single z toho, z toho Alba, které, které vychází za nedlouho. se jmenuje Walking Disaster, mm -hmm. tedy něco jako um, kráčející katastrofa nebo tak nějak. Mm -hmm. um, kdo to je? <laughs> To jsou všichni lidé, kteří uh, vztahům nebo uh, jakýmkoliv vztahům, třeba v manželství, v partnerství, v přátelství, obětují strašně moc proto, aby se právě snažili uh, udělat ty druhé třeba šťastnými. Hmm. A i když děláte maximum pro to, aby ten druhý byl šťastný, tak vlastně zjistíte, že pořád děláte všechno špatně. Hmm a že to vlastně nikdy jako nejde. O tom je ta písnička, že snažím se pořád jako vlastně udělat všechno dobře, ale všechno vlastně kazím. Ten klip je trošičku o něčem jiném, tam je to vlastně trošku víc mýmu životu a to je to, že většinou se tak člověk jako snaží změnit některé špatné věci až nakonec ty věci třeba změní k tomu pozitivnímu, ale zůstane zničený úplně on. No já se právě na kolik je to vlastně autobiografické celé. Je to hodně, hodně. Jako já jsem nenapsala ani jednu z těch věcí, hmm. ani, ani hudbu, ani text, ale s Jirkou Burianem jsme prokecali tolik hodin, že jsme se vlastně hrozně hezky na sebe napojili. A zjistili jsme, že spoustu těch životních věcí máme hodně společných, takže vlastně se nám jako spolupráce hezky, že on přinese nějakou věc, nějakou tu věc, nějaký ten příběh vlastně jako zhudební, a já do toho potom dám ten zpěv a tu duši toho. Hmm. Snažíte se obecně um, zalíbit lidem? Hmm. Snažím. No, teďka už asi trošku ne. Nebo ne, že snažím se zalíbit, ale už tolik neřeším, jak to, co dělám, může vypadat pro ostatní. Protože já jsem se od malinka vždycky snažila dělat všechno pro to, aby mě lidi měli rádi. Tak nějaký jako komplex asi můj, aby prostě neměli proč o mě říct něco hnusného. A snažila jsem se skrývat jako samu sebe a, a myslím, že se to hodně jako odrazilo třeba na úsměvu, já jsem totiž byl člověk, který se jako vždycky hodně smál, byla jsem hodně veselá, pak jsem dostávala nějaký jako urážky, narážky na můj úsměv, tak jsem se přestala smát a tak jsem to jako neřešila, pak zase o mě říkal, že jsem hrozně arrogantní a namyšlená, že mám že se, ten, že se nesměju, tak jsem se zase začala hodně smát a pak si pamatuju, jak jsem se na jedné party jako hodně smála a velik Slováček o mě řekl, ona se moc směje, ona je divná. A v tu chvíli jsem si říkala, tak já už nevím, co mám dělat, tak jsem zase jako tak nějak jako už. a hodně jsem to řešila, no. Abych jako dělala věci správně, aby vlastně pořád mě lidi měli rádi. A pak jsem zjistila, že i když se snažím všechno dělat správně, tak to je vlastně úplně jedno, že vždycky si člověk něco najde, tak jsem to už přestala řešit. No zároveň tohle je, je to je to, je to ženská věc vlastně. Asi jo? Trochu, že já, já, mám, já, já mám pocit, že Málo kdo asi řeší, jestli se muž směje nebo nesměje. Mm -hmm. Nebo jako kde, asi může někdo vypadat arrogantně nebo působit mm -hmm. arrogantně. To mm -hmm. asi jo, ale jako směje to se Ale to asi spíš jedno. Uh -huh. Ale mám pocit, že u žen se tohle asi řeší víc. Ne? Je to pravda, a tohle jsem nedávno zrovna řešila, uh, protože na TikToku se objevilo video z nějaké, nějakého gala večeru někde v zahraničí, nevím, co to bylo, jestli Met Gala nebo něco. Uh, byla tam Jennifer Lopez a ptali se jí na to, odkud má šaty. A ona to tak nějak uh, odpověděla, jenom v název toho návrháře. A lidi začali strašně hejtit, že neodpověděla s úsměvem, že nebyla milá. A hned na to bylo video nějakého herce nebo nějakého návrháře, který odpověděl úplně stejně. A bylo to, jo to je chlap, to je sexy, jak je dominantní prostě. A je pravda, že pokud žena neodpoví nebo nepoloží otázku nebo neodpoví na otázku s úsměvem, tak je okamžitě vlastně arrogantní. A teď hmm. jsem to třeba pocítila, když jsem byla na fotbalovém utkání a tam byla uh, rozhočí jako holka. Já jsem nikdy o rozhodčím neslyšela takový droby jako o té holci, která tam běhala. Ta se ani neusměje, ta je arrogantní, přitom prostě byla rozhodčím, jako prostě má smát, že jo, ta tam hmm. řešila důležitější věci. U těch žen se hodně věcí řeší jinak, než u mužů. Hmm. No zároveň vy, um, ten váš boj s tím vlastně, jak jste, jak jste ne, nevím, jestli říct přijívaná, ale s tím, uh, s, tě, s těmi hejty a hmm. s, tou, s tou kritikou je, to je něco, co je součást vašeho života, každý den do jisté míry, že jo? Až mi to začalo vlastně otravovat, protože uh, vlastně by nebyl rozhovor za posledních pár let, který by se nestočil k hejtům. No to je vlastně další věc, mm. že uh, já jsem se na to vlastně chtěl z toho důvodu ptát, že na jednu stranu uh, je, je to něco, co člověk si jako přečte v těch komentářích mm. a všechny tyhle věci a pak se to vlastně znovu vrací, mm -hmm. když se vás na to někdo ptá mm. a vy jakoby... Potom nějak mluvíte a hmm. pak lidi reagují na to, jak mluvíte. Ja, a je to, je to vlastně takový jako pořád okola, Nekonečný boj. No, vlastně mi jako trošku. Já myslím, že z začátku asi byla potřeba to téma otevřít, kvůli tomu, že si uvědomuju, že mám spoustu mladých fanoušků a já jim chci ukázat, že i já, jakožto třeba pro některé idol, zažívám boje, boje prostě s nějakou šikanou nebo s nějakýma hejtrami, že nejsou v tom sami, ať si nemyslí, že je všechno zalitý sluncem. A ale teď už si myslím, že toho je až moc zbytečně, že to vlastně trošku zastínilo to, jakou práci dělám a jak ji dělám, hmm. že se víc řeší vlastně jako nějaký hejtři, kterých vlastně není tolik, ale je, mají velkou pozornost. Hmm. A vlastně už teď, když jsem se měla, tak s nad přemýšlela, jestli to budeme řešit nebo ne, a pak jsem si říkala, tak já tady prostě spoustu let pracuju na sobě, studuju, hraju, vytvářím hmm. věci, charity, nadace prostě a někdo, kdo třeba možná v životě ani nepracoval, tak, uh, tak třeba tvrdě nebo tolik jak já, je zaslepený nenávistí, vlastně dostává stejný prostor jako já. Jako já. Hmm. Jsem si říkala dost, já už jim prostor dávat nebudu. A vlastně jsem se začala trošku na ty hejtry koukat trošičku jinak od chvíle, když mi vyšel Walking Disaster klip a jeden můj velký takový přední hejtr zazdílel uh, Walk in Disaster s nějakým hejtem. Ale díky němu mi se zvedl vlastně počet slednutí toho klipu, takže vlastně jsou v něčem dobří. <laughs> a, to, to, a to je člověk s nějakým jako velkým dosahem? Uh, no, jako Není to nikdo známý, má, má tam poměrně dost sledujících, protože on dělá v nějakém umění, něco jako dělá, ale není to důležitý člověk hmm. asi pro moji kariéru. Jenom mě rád hejtí, ať udělám cokoliv. Já vlastně teď přemýšlím, jak se na to zeptat, jo? potom tom, potom, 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 co jste říkala, protože... protože... Ale oni to přece jsou důležité věci. že jo? To, jak jakoby žijeme v takové té kultuře, kultuře hejtu, já mám pocit, hmm. že někdy to tak je, že, hmm. že to, že někdo je váš přední hejter a prostě trošku si jako, jako ulevuje tím, že, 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 si, že si pozdílí ty vaše uh, cokoliv hmm. asi, že jo, a nějakým způsobem se, se, se na tom uh, identifikuje, nebo to je, to je vlastně jedno, tak... Uh, to přece není nepodstatný, ale zároveň chápu, že dávat tomu kyslík a dělat z toho vlastně svoje téma, protože ono to do jisté míry, já když jsem procházel ty rozhovory s vámi, nějakým způsobem jsem se připravoval, tak uh, uh, oni se k tomu vlastně všechny, všechny stočí, ale protože to hmm. je zajímavý a protože to možná je důležitý. Otázka asi je jako, co se z toho vezme. Jo? Jestli, hmm. jako, jestli, to bude být nějaký poselství, když se o tom budeme bavit, jo? o těch hejtrech, protože já vlastně fakt jako se snažím být pozitivní člověk a dávat do světa lásku a ráda a lásku přijímám. A myslím si, že jako tohle vlastně jenom probouzí vlastně nějaký jako další hejty, co jsme se o to bavili hned vlastně na začátku. Mě je, mrzí to, v jakém světě žijeme v tom, že fakt jim dáváme velkou pozornost těm lidem. Hmm. A vlastně celkově přižijujeme nějaký strach a nenávist. Vlastně to máme jako nějak jako rádi, když otevřeme, já nevím, uh, internet, tak jako první uh, jsou tam fakt šílený titulky o tom, kde kdo zemřel, jak se zavraždilo tam dítě, prostě tohle, pak války, pak otevřete nějaký um, bulvár, který následuje na té stránce a vidíte, ta vypadala takhle, tam fanoušci sepsnuli tohle, že vlastně furt živíme to, že vlastně na světě je velká nenávist, ale přitom to tak potom není. A já jsem uh, typ člověka, který nejsem úplně extrovert, byť se to tak asi jako nemusí zdát, tím, že dělám práci, jakou dělám, ale já nejsem ten typ, že bych chodila mezi lidi a bavila se moc lidma, že jsem spíš ráda jako v práci, to je na moje komunita, tam si udělám svoje, pak jdu domů za svýma dětma. A Moc to neumím, že mám den volná a nemám tam ty děti, tak já nejdu na kavíčku s někým, prostě vlastně to neumím. Mm. Ale to je vlastně někdy hrozně špatně, protože pak se člověk zavře do té svojí nenávistné bubliny a, mm. a přiživuje v sobě, to nikdo mě nemá rád, jsem příšerná, jsem ušklivá a nevím co všechno. A pak najednou vyjdete ven a zjistíte, že ten svět je vlastně hrozně hezký, že je fajn si bavit s těma lidmi, protože vás namotivují, protože vám vlastně řeknou, že vás mají rádi. Um, mně se to třeba stalo, když jsem byla na cenách Anděl poprvé v životě, tak jsem se tam setkala se spoustou umělcema, kterým zlížím a které mám ráda nebo je poslouchám a najednou zjistím, že, že mě mají rádi taky. Že mi řeknou, teď jsem slyšel novou věc, je to super, nebo byl jsem na tebe v divadle se podívat, bylo to skvělé. A já si říkám, a jo, vlastně, já to nedělám špatně, tu práci, já to dělám dobře a potřebuji asi častěji chodit mezi lidi, abych jako se nezničila sama tady hmm. těma jako vlastně hejterma, kteří jsou neviditelní. No a když říkáte, aby to mělo nějakou message nebo nějakou, jako nějaký poselství, tak hmm. jako, jaký to poselství teda? Je to to, co jste teď říkala? Myslím si, že to poselství je v tom, že nikdo v tom není sám, jako v tom smyslu, že neexistuje člověk, který je bez hejtu. A bez hejtrů, a pokud existuje, tak je to většinou ten hejtr, <laughs> protože tím moc ty ten svůj život, ty karty nějak jako nevykládají, takže hmm. jako um, nemá za co, za co kdo hejtit. Ale pokud prostě se kouká na mě a nejen třeba 13 letá holka, kterou šikanou ve škole, protože uh, nemá uh, tričko s nápisem nějakým drahým, nebo neposlouchá Kalina, Izomandia, Selmarada, třeba Vuborešova, za to je šikanovaná tak jenom chci, aby věděla, že i já můžu být šikanovaná, že to není sama. A že ať jde ven a ať si obklopuje lidma, který má ráda, prostě, že to není, ten, že ten svět není tak zlej, že prostě jako ty hejtři jsou, mají je všichni. Hmm, ale zároveň to asi je taky proces dostat se do toho, do té pozice, že to přijímáte takhle, že, vás to, že, vás to, že, vás, že, vás, že, se vás to už tak nedotýká, protože vím, že se vás to dotýkalo jo, jo. Uh, poměrně hodně. No tak ten proces je asi v tom, že, že mě došlo, že kvůli neviditelným lidem já jsem chtěla přestat dělat to, co jsem dělala od malinka a to, co jsem chtěla celý život dělat. A kvůli někomu, kdo je neviditelný, nikdy na můj koncert nepřijde, nikdy nepřijde na moje představení, bych tohle všechno chtěla zahrabat. A jako to, to asi není dobře. No a jak se s tím teda vyrovnávat? Jak, jakoby, já chápu, ono se to vlastně, totiž strašně lehce řekne, že jo, tohle to jako, mm. mě tak jako nezajímáte, já tady mám svůj mm. uh, svoje přesvědčení o tom, že to, že, to, že to dělám dobře, já mám třeba i dobrý důvod, já vlastně jako, jako ten pocit znám, mm -hmm. byť uh, věřím, určitě, věřím, určitě, určitě, určitě. Na, jiný, na jiný úrovni než vy, tak uh, a protože i muži a ženy to mají prostě jako velmi, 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 velmi rozdílný, vlastně. tak uh, co vám vlastně pomohlo se, se dostat do téhle pozice? Já jsem uh, já nevím, to byl proces, některé věci člověk prostě ani neovlivní. Musí si jako prožít, musí si je prožít strašně intenzivně, aby ta hlava sama udělala takovýto cvak, To je, jako když někdo ve vztahu, který nefunguje, je toxický. A vy stejně toho člověka neopustíte. A pak jeden den se probudíte a řeknete si, a jo, já tady nechci být, tady se mi nedechá dobře jdu dál. Ani nevíte, jak se to vlastně stalo. Takže mě se prostě najednou prostě jsem na pár dní. Uh, neskončila, tohle, skončila jsem v nemocnici na pět dní a musela jsem zrušit vlastně velký koncert v tu areně. A to je, to, je, kde jsem měla to, je to posled, ten poslední prosinec. Teďka, teďka, ten prosinec Čili, ne, Relativně nedávno. nedávno. Ale je ne? to do těch 30, takže. Je to pořád do 30, <laughs> takže pořád ještě to držím. A, a, vlastně tam jsem musela zrušit uh, koncert v tu areně, na který jsem se těšila rok. A uh, měla jsem problém se žaludkem, z nervu a ze všech těch jako věcí, z těch stresů a tam jsem si říkala a dost, tak teďka buď přestaneš prostě dělat to, co tě baví, to, co miluješ, a budeš dělat něco jiného, anebo prostě začneš znovu s energií. Já byla jsem tři týdny doma a tam se prostě něco zlomilo a najednou, já neříkám, že mi to nezajímá, že, že, už jsem taková jako, jak si píšte ty svoje hejty, to asi ne, protože to by se ze mě stal nějaký asi robot, to, nejsem, já jsem hodně citlivá, takže pořád jako mě to ovlivňuje, vždycky si to přečtu, ale už nejsem tak, že bych jako potom třeba tři dny nemohla spát, nemohla jíst, jako už mě to tak neovlivňuje. Hmm. No ono totiž zároveň, uh, ono to může vypadat jako, že to je váš příběh a že vlastně vy, vy mluvíte o, um, o, o nějaký svý specifický věci, která je unikátní. Hmm. Ale vlastně uh, ono to je třeba i pro mě zajímavý, i pro to a možná, že pro celou řadu lidí, protože to tohle se přece děje vlastně všem lidem. No určitě. A, a je pravda, že se o tom už mluví třeba víc, než se o tom mluvilo dřív, ale zároveň těch známých lidí, kteří by měli a já myslím, že je asi na místě, říct třeba i odvahu vlastně se proti tomu nějak jako vymezit a říct, vlastně. jako vy, vy mě tady všichni vlastně strašně jako štvete, abyste někam, tak mimo jiné, protože tím samozřejmě pozvete je znovu, že jo, na, na další kolo, nebo další, mm -hmm. tak těch zastolik není. Jako, tak možná, že um, možná, že to má jako prostě nějakou hodnotu i mimo to, že chápu, že vlastně to může do jisté míry zastínovat za, za tu tu práci a hmm. charitu a vím, hmm. že pomáhá teď dětem a podobné věci. Hmm. Já si myslím, že je dobrý si obklopovat i jinýma lidma, třeba z jiný branže, úplně z hmm. jiné práce. Já jsem byla na terapii a říkala jsem tam tyhle všechny věci, co mě jako trápí a v mém životě a co mě trápí v mojí práci a tak a oni mi řekli, no ale my to takhle máme taky v tom našem světě, mají to tak i doktoři a věřte mi, že na tu terapii chodí spoustu lidí, nejenom herci, že jo, když asi tam jsme častěji možná, ale mají tam prostě lidi z různých odvětví a vlastně všichni prožívají to samý, takže je vlastně fajn vědět, že v tom nejsme sami. Hmm. No um, a člověk, který má potřebu se zalíbit lidem, hmm? tak byste jste se toho vlastně jakoby zbavila, že jo, ale to je, to je přece v úplném kontrastu s tím, o čem jsme se doteď bavili No já jsem se nezbavila toho asi zalíbit se lidem. To ne, to já, ale není to jako můj hnací motor, nebo už se nebojím, že když já nevím, si na sebe napletu tady tyhle copánky, že to někomu prostě se nebude líbit, jakože, nebo když řeknu nějaký názor na něco, že už jako mě to neovlivní prostě, nebo když třeba dejme tomu teďka, když to stáhnu na svoje album, to album bude česko-anglický. Hmm. Tak je možné, že před pár lety bych to řešila. Nemělo by to být jenom český, přece jenom jako víme, že Češi to nemají moc rádi, hmm. když jako interpreti český zpívají jako jiným jazykem. A teď jsem si řekla, že už to nechci dělat, protože jednou mi bude těch 60, 70 a řeknu si, já jsem chtěla udělat anglickou písničku a neudělala jsem to kvůli tomu, že jsem si bála, že to nikomu nebude líbit. Hmm. Já jsem si vlastně jako pepřepládač, dělám si věci tak, jak chci. A já vím, že nejsem špatný člověk, takže ať udělám jako cokoliv, tak neudělala bych něco, aby to fakt někomu hodně ublížilo. Nebo že bych jako opravdu můj cíl byl někomu ublížit, jakkoliv, prostě to, to nedělám. Takže vlastně hmm. není potřeba se hnát na tom zatím zalíbit se někomu, protože jsem opravdová a jsem v pohodě hodný člověk, takže vlastně si to vždycky ty svý faninky nebo fanoušky najde. A pokud udělám písničku anglicky, která se nebude líbit třeba starší generaci nebo generaci, která neumí anglicky, tak jim dám ještě tady druhou Česku, která se jim třeba líbit bude, ale hmm. dělám to, to, co jsem chtěla já prostě, no. Pro vás důležitý být hodný člověk? Mám pocit, že to jste to řekla už po několikátý. Jo, je to pro mě důležitý. Já, já si myslím, že být dobrý člověk je fajn. A nebo být možná vnímaná jako dobrý člověk. To, to jsou dvě, co tak to je věci. asi taky, ale to neovlivním, jak mě vnímají ostatní. Že jo? Já jenom vím, že prostě svoje kroky a svoje věci chci dělat tak, hmm. aby uh, byly dobré pro mě i pro ostatní. Ale tím nemyslím, že budu říkat prostě věci, které se mají říkat, nebo nebudu říkat věci, které se nemají říkat jen proto, abych byla vnímaná jako dobrý člověk. Ale to znamená, že budu vnímat svého partnera, svoje rodiče, svoje ne. děti, budu tam pro ně, když mi můj kamarád bude potřebovat zavolat a bude potřeba pomoct, tak já on pomůžu když mě osloví nějaká nadace, tak já nepojedu tam a neřeknu jim, že chci za to 80 tisíc prostě, ale půjdu tam, zaspívám tam a ještě jim věnuju peníze, prostě budu se snažit pomáhat. Je pro mě, a kor v téhle době si myslím, že je to důležité být dobrý člověk a, to dobro roznášet dál. Proč v téhle době? Protože si myslím, že je to těžká doba. Je to, nemyslím si, jako takhle, žijeme ve skvělé době, žijeme vlastně poměrně, my tady u nás velmi bezpečný jako hmm. době, máme se velmi dobře, ale myslím si, že právě je mezi lidma hodně strachu, nenávisti, smutek, je to těžký uh, pro matky, živitelky otce samozřivitela je fajn mít vedle sebe někoho, kdo vám prostě pomůže. Hmm. A nebej ten ignorant, jakože myslím si, že je spoustu lidí, kteří neberou moc ohled na druhý, no a že jsou jako ignorantský prostě k tomu světu venku čím to je, že se to, že se to takhle posouvá. Já vím, že asi to je to už hodně filozofická otázka, taková jako by po strachem. nějakým smyslu. Strachem. myslím, že to je strachem. Že lidi se bojí. Bojí se prostě i třeba vystoupit z řady jenom proto, aby mohli někomu pomoct, tak mm. se bojí, protože se bojí, že dostanou oni. Mm. Jako ránu nějakou. A to že? To se jo? možná vracíme k těm médiím a k těm sociálním sítím Určitě, a k tomu. Tak je to přiživovaný. No, to a k tomu k obecnímu obecný, mm. napětí. Vy jste zmínila vy jste vlastně byla v podobné pozici, že no. jo? Mm. Jak těžký bylo skloubit tu uh, už poměrně rozjetou kariéru nebo rozjetou kariéru uh, a nebo vlastně vůbec budovat kariéru a uh, to, to, to rodičovství, na který jste tady byla, byla za začátku sama? Bylo to těžký, no. Nedávno jsem nad tím přemýšlela, že že nejenže jsem vlastně byla sama, ale zároveň jsem byla fakt mladá vlastně, že mi bylo 22, 23. Hmm. Takže to bylo těžký, protože... Um, ta hlava a ten, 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 příběh, který jsem si myslela, že se mi bude dít, se vlastně jako změnil trošičku a velmi vlastně jako razantně a, a bylo to úplně jako jiný o to, co jsem si myslela, že vlastně mě čeká s tím synem a s tou rodinou. Ale naštěstí eh, jsem vlastně dostala nabídky pracovní, které mi pomohly se finančně jako o to vlastně postarat, aby jsme měli kde bydlet, aby jsme měli co jíst a aby, abych měla na um, věci prostě potřebné pro, pro mého syna. Zároveň jsem pořád ještě měla peníze, aby mohla pomáhat dál. Takže jsme to zvládli, ale jako nebylo to jednoduchý. Ale zároveň vím, že v porovnání třeba s některými jinýma maminkama, s kterýma já jsem v kontaktu a jsou samoživitelky, tak um, jsem měla obrovský štěstí, že ta cesta nebyla tak náročná. Protože jsem měla mamku mojí, která mi mě pomáhala. Hmm. Měla jsem uh, práci, kde ty peníze byly dobrý, takže jsem vlastně jako mohla uh, to všechno v pořádku jako uživit a utáhnout, ale samozřejmě. Nevím, jestli si třeba nemůžu říct, že vyčítám, nebyla jiná cesta, ale prostě um, trávila jsem uh, dost času v té práci. Takže vlastně. Hmm. Že jste nebyla tolik. S, uh, vlastně já nevím, já jsem to řešila včera s kamarádkou, zrovna, že, že asi každá máma má. Výčitky svědomí kvůli všemu, vlastně, co se týče těch dětí. Většinou, když jdou spinkat, vy chcete, aby šli spát, hmm. pak usnou a vy sedíte na tom kauči a koukáte si na ty fotky a je vám smutno, že spí hmm. a vyčítáte si všechno během toho, dne, co jste udělali nebo neudělali. Takže já vím vlastně, že v tu chvíli já jsem dělala maximum. Nebylo to nikdy tak, že bych jako dala dítě na dva týdny babičce a byla si tady na párty a pak si jednou za večer šla odehrát. Já jsem fakt jako pracovala od rána do večera. Takže to vlastně fakt nešlo udělat jinak. Když jsem toho syna měla u sebe, nebo když jsme byli spolu, tak jsem tam byla stoprocentně s ním. Ale vlastně teďka, jak mám uh, Tristana, který je v tom věku toho náti když jsem vlastně měla to hodně té práce, tak to vnímám jinak, protože mi přijde, že, že, že byl najednou vlastně hrozně malinký, že i ten jak je teďka malinký, já říkám si, ty v tomhle v tom věku, my jsme byli s tím nátěhu sami a já byla častěji v práci, ale je pravda, že teď to vnímám jinak prostě, než bylo těch 22 nebo 23, prostě bylo to, byla to potřeba, bylo to jiný, byli jsme na to fakt jako sami. Teďka si ta vlastně pozornost toho k tomu Tristanovi, tak se jako to roz, rozdělujeme si to s tím přemkem, že jo, ten otec, který tam je aktivní, je tam pořád vlastně, tak je to taky trošku asi jiný, ale tak je jasný, že spoustu věcí si my maminky prostě vyčítáme, i když jsme v tu chvíli udělali maximum, ale bylo to náročné. No já nejsem maminka, ale, ale zá, zároveň mám pocit, že z toho tak nějak, jako, jako co, jsem, co, co jsem slyšel a podobně a co třeba i já jakoby zažívám, tak vždy, vždycky si budete my, asi myslet, že jste mohla dělat víc. Že jo? Nebo že jste měla dělat něco jinak, já, protože to rozhodování je vlastně jako fatální do jistý míry, protože to dítě jako vyrůstá a, a je to takové hodně buď a nebo. Že jo? Je, je to, je to tak, ale hlavně si myslím, že je potřeba si uvědomit, že všichni uh, v té výchově těch dětí jsme jsme v tom všichni poprvé, je to všechno mm. poprvé. Já si to vlastně uvědomuju, že, že my, když se narodíme a teď máme prostě ty své rodiče, tak máme pocit, že oni jsou rodiče od jak živa, mm. že všechno mají mít už nastavený a všechno. A pak jsme v té pubertě a říkáme si, no tohle si děti si udělala špatně, mamko, tohle si teďku udělal špatně do té doby, než jsme rodiči rodičemi my a řekneš si, ty jo, promiňte, to nedocházelo v té době prostě, takže jako jsme v tom všichni poprvé a učíme se a pak máme druhé dítě a učíme se znova, protože to dítě je úplně jiný, takže mm. ten svět je vlastně furt o nějakým učení. <laughs> Ale ty výčtky tomu jsou, já myslím, že i ta máma, která je doma prostě 24 se a na té mateřské a, a, a tatínek se třeba vydělává peníze a pracuje, tak stejně i ta máma prostě mm. večer bude mít výčitky si domí, že něco udělala špatně. No a nějaké litování na to asi není prostor, že jo? Protože... Litování? Uh, protože myslím toho, že jste nebyla s tím synem. Ne, to ne. Pr proto, proto, protože uh, vy jste říkala, že to jinak nešlo. Nešlo, ale to nebylo tak, že bych jako s ním nebyla, jo, já, já jsem fakt byla v práci a večery jsme byli spolu, nebo jsem pak byla přes den spolu, večer jsem šla hrát, jako nebylo to tak, že bych ho jako odstranila, dala hmm. ho prostě bydlet k babičce a já bych pracovala, tak to nebylo, já jsem s ním byla, ale mám prostě pocit, ale ne, nešlo to udělat jinak, hmm. prostě tak, tak to bylo, byla jsem tři roky vlastně sama na něj a um, a o to víc mám třeba jako větší spojení s ním. Když vlastně porovnám toho Tristana s tím Náťou, tak s tím Náťou je to jiný vlastně, že, že mám, není to jiná láska, jakože miluji oba stejně, ale s tím Natanem jsme si prožili vlastně jako spoustu velmi jako bylo to hodně intenzivní, to, co jsme spolu zažili. S tím Tristanem je to takový, jako. Je to, jednodušší. Je, to jednodušší, je to jednodušší v něčem, že mám tam toho partnera, o kterého se ty překážky vás vlastně uh, spojily? Nebo... Určitě, určitě. A když říkáte vás, tak on to vnímá? To nevím zatím nevím, jak to jako, možná si o tom popovídáme, až mu bude, nevím, 15 třeba, tak zjistím, jako, jaký efekt to na něj mělo, jestli jsem něco udělala špatně nebo neudělala, ale máme spolu velmi krásný vztah, my si velmi často povídáme. Hmm. A mám to hrozně ráda, že i on čas přijde a mám nechci si povídat, tak prostě sedíme, jenom si povídáme. Um, takže já si myslím, jako že, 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 že to bude všechno v pohodě, že, že to nebylo jako dětství, kvůli kterému by musel chodit na terapii. Ne, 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 Tak to nemyslím spíš, jestli říká. Když, když říkáte, já to vlastně myslím spíš pozitivně. Mm -hmm. Jestli když říkáte, že spolu máte ten uh, trochu jiný, trochu jiný mm -hmm. vztah, tak jestli, jestli vlastně um, já vlastně nemyslím je to možné, jo, mm -hmm. jestli on si to třeba může uvědomovat, nebo jestli on jakoby uh, to může vnímat. Já myslím, že jo. Já myslím, že jo. I vzhledem tomu, jaký vztah má třeba s tím tatínkem svým, jaký vztah má s, s těma sourozencema, které má nevlastní a který má vlastně toho tristana, s kterým jako vlastně každý den, tak já myslím, že to vnímání tam je, že to asi vnímá. Ale no. uvidím, jak to vlastně, jako jaký vztah budeme mít, až bude prostě třeba v té pubertě. No jestli to bude takový ten typ, že budeme spolu pít kafe a povídat si o životě tak jak teď hmm. z toho kafe. No a uh, vy jste říkala, že to bylo, že to bylo těžké, ale že uh, pomhlava maminka, hmm. práce a tohle všechno um, na druhou stranu, týká se to vlastně spousty žen a mužů, že? mm -hmm. Je tam nějaké poučení, je tam nějaká, nevím, rada nebo, nebo něco? Rada, jak neskončit sám s dítětem? <laughs> ne, spíš když se to stane, tak jak to zvládnout? Není. Já ne, ne, nevím. Já nevím. Já, jako, já totiž uh, opravdu můžu jako velmi musím, ne že můžu, musím poděkovat své rodině, která mi pomohla. A vím, že spousta těch maminek nemá tu možnost, že třeba mají uh, babičky a dědečky, kteří třeba aktivně pracují ještě, takže nemůžou tolik pomoct, nebo už vůbec nejsou, takže nemůžou pomoct. Takže já nevím, ale klobouk dolů před všema, protože je to prostě strašně a. náročný a bohužel vím, že není tady taková podpora matek samoživitelek ani otců samoživitelů. Takže je fajn, když prostě potom jsou nějaké, já nevím, um, nadace nebo nějaké koncerty, které prostě ty výtěžky dávají těmhle s tím a tatínkou. Hmm. Mimochodem ty copánky, které jste, které jste zmiňovala, že se možná, možná někomu, někomu nelíbí, no. tak uh, co vás vlastně přitahuje k téhle k kultuře? Jaké kultuře? Uh, to je vlastně otázka. Hmm? Co to pro vás znamená? <laughs> tyhle copánky. Hmm. Pro mě to je změna, protože já jsem 8 let uh, vlastně točila seriály poměrně jako maratonovém tempu a nemohla jsem na sebe moc sáhnout, na ty vlasy, ani na, na nechty vlastně nebo něco takového a když jsem pak měla nové seriály, tak jsem se vždycky snažila trošičku tu roli jako upravit tak, abych třeba mohla mít dlouhý nechty nebo mít tetování, ale na vlasy se pořád sahat nemohlo a, a vlastně když to skončilo, tak jsem chtěla nějakou změnu a chtěla jsem dlouhý háro, <laughs> což mi tyhle copánky umožnili a je dobrý, že s tím nemusím nic dělat, že si ráno dám do culíku, jenom se namaluju a už jsem rady. Ale není to jako... A pro vás to, pro vás to není, uh, vy to nevnímáte, jak že to třeba může být sou, součást nějaké afroamerické kultury nebo něčeho, něčeho hmm. takového, jako uh, Občas se o, o, mluví dneska, že jo, kulturní apropriace a no, ty, tyhle, tyhle věci, možná asi jste to Slyšel. <laughs> Slyšela. A... Sleduju TikTok a sleduju ho ráda, co je tam zajímavé věci někdy. To moje publikum je hodně pestrý, že když hmm. jdete na můj koncert, tak tam jsou fakt generace od dětí až po starší lidi a tím starším, myslím, jako třeba 80, jako i vejší. Samozřejmě, že bychom všichni chtěli, aby šlo o kvalitu ale víme moc dobře, jak to je, jako funguje, že dost často se producenti rozhodují mezi člověkem, který je dobrý a mezi tím, kdo tam natáhne lidi. Já jsem si moc nerozuměla nikdy s vrstevníkama, protože tam ani nebyl nikdo v té mojí věkové kategorii, kteří by dělali to samé, co já, takže já jsem se s nimi neměla co říct a byla jsem furt s těma staršíma, takže já jsem vlastně měla pocit, že jsem stejně stará jako oni. Pořád si nikdo nevším prostě, já tady makám a, mi říkal, ty jsi ještě mladionká, počkej. A já jsem říkala, já už mám sedmnáct už mám 17. <laughs> Studovat, pak budovat tu kariéru a pak potkat partnera a pak s nimi dítě, to je strašně těžké. A ty, když to žijete vlastně veřejně a mm. ten váš jako život žije dalších milion čtenářů, prostě, který to čtou a jste vlastně za to všechno souzení, tak vlastně se trošku ochuzení o ty chyby, které byste normálně jako mohli dělat. Já myslím, že hodně má co vyprávět Eva Farná, která už to mm. jako tato žila mnohem silněji než já samozřejmě. Takže jste na sebe hodně přísná. Jsem. Hm. A že to blbí někdy. Jste řekla v jednom rozhovoru, vytahuju lidi a když se jim začne dařit, tak mě podělej. Život chlapů jsem vlastně jako dostala pár hejtů, ale je to většinou jako takový možná i jako sexistický nějaký mm. narážky, ale ty ženy jsou hodně osobní, no takový jako bodavý. Jaká je ta závis? Je to závis o tom, že tomu člověku to nepřejete mm. a chcete ho pošpinit, aby mu to ublížilo, anebo je to závist, že vás to motivuje? být lepším. Tím, že tam vlastně ta šikana vznikla ze strany dospělého, tak vlastně chápu, že se ho mohla provokovat, že se mohla štvát, ale vlastně v tu chvíli, jak učitelky se zachoval. V... Uhum, učitelky. Tak vlastně to chování z její strany teďka vím, že to nebylo úplně fair, vzhledem tomu, že jsem byla malá. Bylo to těžké, nevyrovnávala jsem se s tím vůbec, spíš se to prostě ve mně všechno jako zabilo. Takže jsem, když jsem přestoupila pak na střední školu, tak jsem se snažila být někým jiným, protože jsem si myslela, že to jaká jsem je špatně. A myslím si, že to je vlastně něčím dobře, že jsem to všechno zažila, protože jsem připravená na to, kdyby se nedej bože něco takového dělo mým dětem nebo hmm. jejich kamarádům, spolužákům, vrstevníkům, tak já tam budu v tu chvíli pro ně a budu vědět, co jim mám říct.